Ano. Kenan. Nakonec se ozval. Co říkal? Začíná tě podezírat. Pro pána Jana. No dobře, běž za ním a řekni mu, nebo ne, jak chceš. Proč mě asi podezírá? Máš pravdu. Na jeho místě bych měl také podezření. Ale brzy nezůstane u podezření. On přijde na to, co jsi udělal. Co jsme udělali my dva, nezapomeň. Pokud to zařídíš dobře, tak na to nepřijde. Zkoumal jsem to. Není tu nic, co by vzbuzovalo podezření. Genghis je nevinný. Řídil se radami. A co když bude podezírat mě? Však on se brzy začne zajímat o druhou stranu, neboj se. Ty jsi tam nenechal žádný důkaz, že ne? Zničil si tu fotku, kterou jsem ti kvůli tomu dal. Do sbírky. Dobře, parťáku. Nazdar naší spolupráce. Budeme pokračovat. Že prý do sbírky. Potřebujeme jiný plán. Ešan? Musíme si vymyslet něco jiného, Ali. Ramis. Je za tebou. Azelim. Ali, odejdi vedle. Běž za Azad, běž. Udělal jsem, co se dalo. Všechno jsem udělal, všechno. Nikde není. Není, není, není. Pomoz mi trochu. Udělám pro tebe úplně všechno, ale pomoz mi. Za něco bojuju, ale úplně přesně nevím za co. Proč ten chlap dělá takové věci? Proč ty? Proč Selma? Proč o svatbě? Tak proč? Protože to nejhorší, co jsem Kenanovi udělal, o čem jsem dosud nikdy nikomu neřekl, ale tobě to teďka řeknu. To jsem mu totiž udělal na jeho svatbě. Tak je to. Jsi připravená? Že ano? Ještě počkejme. Jsem trochu nervózní. Ještě tam nechoďme. Počkejme chviličku. Ramisi, já... Vypadni! Můj bože, postarej se mi o můj rozum. Nedělej mi tohle. Nedělej. Prosím tě. Aaaaaah!
Vážení hosté, za chvíli zde přivítáme šťastný pár. Pozbuďme je potleskem. Drahoušku, už je to hloupé. Neboj se, jsem tady. Odbudeme si to a utečeme. Co? Tak půjdeme? Co tady děláš, Selime? Vím, co chceš dělat. Dobře. Pojď a sleduj to. Nenechám tě. Je to můj bratr. Jenomže mě dneska ani ty, ani celý velký Istanbul nezastaví. Stůj! Udělám to. Nedám svého bratra. Přísahám, že to udělám. Díky, díky. Ano, vážení. V tento významný den jsme se sešli, abychom byli přítomni sňatku pana Kenana Birkana a slečny Selmy Hynelové. Všechny vítám. Dovolte, abych obřad zahájil. Vy, vážený pane... Počkejte! Co se stalo? Nevím, co je? Co to má znamenat? No... Strávila jsem tu nejkrásnější dny svého života. Já bych vám chtěla zaspívat. Ano. Já... V tento šťastný den bych vám ráda zaspívala, samozřejmě s vaším svolením. Thank you.
potom? Co jsi udělal? Ty ještě nezvedneš ten telefon, můj milý hochu? Všechno jenom zhoršuje. Co to má znamenat? Ta záležitost takhle nepůjde. Ničemu to stejně neprospívá. Udělali jsme všechno, ale nevylez. Do té pasti nespad. Ejšan! Ejšan, nezvedneš ten telefon, můj milý hochu? Dělá to ještě horší. Co to má znamenat? Takhle to prostě už dál nepůjde. Je to k ničemu, Kenan z nory nevyleze. Vyzkoušeli jsme všechny možnosti. Nepadne do léčky. Ejšan! Nejsou to ty vrchcáby z vězení? Nikdy si je neodkládal. Říkal jsem si, jde mu o život a on myslí jen na hru. Byl jsem zelenáč, nechápal jsem to. A nechápeš to stále. O hru, o tu mi vůbec nikdy nešlo. To, co jsem neodložil, bylo něco jiného. Pro muže, jako jsi ty, pro muže, jako jsem já, tak pro něj je moc prokletím. Střelíš, rozlámeš, rozsypeš, odneseš. Ale nemůžeš dát na jeho slabost. Ukázat, že ti někdo chybí. Ani to, že někoho miluješ. Říct jí, bez tebe bych byl ztracený. To nemůžeš. Nemůžeš. Slib. Slib mi, chlapče. Že když nedokončím, co jsem začal, když mé dny budou završeny, ty... Ano, Ramizi. Já. Ty. Tak pojďme na to.
Uvidíme, jestli se za tu dobu něčemu naučil. Tak, chlapče, vrhni ty kostky. Nechal jsi mě sledovat? Chtěl jsem tě jen najít. Ezel mě našel. Našel. Políbil, objel. Tak proč jsi mě tu nechal? Proč jsi mě nevzal sebou? Ezel si mě našel. Něco ke mně cítí. Nezapomněl na mě. Ty jsi mu uvěřila? Ano. Ještě pořád mě miluje. Kejšan, hraje to na tebe. Jen tě zneužívá, aby se dostal ke mně. Jdeme, tady tě nenechám. Nikdo přece nesmí vědět, kde jsi, je to nebezpečné. Odvážím tě jinám, nikdo se to nedozví. Co? Budeš daleko ode mě i od něj. Nemůžu. Nejsem si jistá, nemůžu. Čím si nejsi jistá? Já k němu asi taky stále něco cítím. Ne, ty ho nemiluješ. Řekla jsi, že my dva máme šanci. To máme, ale musím si být jistá. Jak bych mohla být s tebou, jestli to neskončilo? Doufám, že to tak je. Doufám, že tě nevyužívá. Vezmi si tenhle telefon. Když se budeš cítit v nebezpečí, zavolej mi z něj. Přes něj si tě najdu. Co to je za muže, ten Kenan? Jak to myslíš, chlapče? Zamiluje se do ženy a požádá ji o ruku. Pak ji vidí v obětí s někým jiným a ani tak se neobjeví. Aha. Chlapče, ty se zlobíš kvůli tomu, že se tam Kenan neobjevil? Nebo kvůli tomu, že je zamilovaný do Eishan, ha? Zlobím se, protože to byl můj trumf. Kenan nepřišel. Eishan byla k ničemu. Je jí třeba. K čemu? Přišel. Kenan přišel. Jo. Tak už mi věříš? Je do mě Kenan zamilovaný? Řekni mi, kde je. Odešel pryč, nevím, kde je. Ale plán určitě vyjde. Hodně žárlil. Co říkal? Já mu řekla, Ezel na mě nezapomněl. Já k němu asi něco cítím. Nechal mi tu telefon, ať ho používám. Pak šel. Ale bude mě sledovat. Co uděláme teď? Počkáš minutku? Kenan odešel, ale hodně žárlil. To je Kenan. Když se do někoho zblázní, čím více ho chceš zbavit, tím víc proniká do hloubky. Přijde, přivedeme ho zpět. Něco musím vědět, chlapče. Kenana najdeme, ale musíme k tomu obětovat Eishan. Jsi na to dost připravený. Kenan tam přece přišel. Je očividné, že Eishan miluje. Udělal by takovou věc. Kenan Selmu také miloval. Máme jinou možnost. Pokračujeme dál. Zajdeme o kousek dál. Jak moc daleko? Až dokud Kenan nepřijde za mnou. V té chvíli to bude těžké pro nás, pro oba. Co uděláme? Dobře.
Dobře.